Na jedné z mála bezbariérových škol v Brně, Zaše-Čejkovická, se konal Den otevřených dveří. Velký přínos je podle mě tady ten výtah, že handicapovaní se mohou pohybovat aspoň v rámci pater, ale mám pocit, že v některých třídách je třeba málo prostoru, že se tam vozíčkář nestočí. Bezbariérovost je výborná věc, co se týče v určitých institucích nebo na naší škole. Akorát víc technických zařízení by mohlo být na schodištích, aby se vlastně ti bezbariéroví dostali ze šatny až sem. Bezbariérovost ve škole je poměrně na vysoké úrovni. Jsou zde výtahy a široké dveře, takže se dá poměrně všude dostat. Vzhledem k tomu, že tady nemáme ani jednoho vozíčkáře, tak si myslím, že bezbariérovost této školy je naprosto dostačující. Ve chvíli, kdyby tady chtěli studovat i vozíčkáři, tak si myslím, že by se musela udělat nějaká opatření. Já bych tady nic neměnila, je to tady moc hezké. Všimla jsem si, že tady máte výtahy, takže je to určitě fajn. Jediný problém asi trošičku bude v aule, ale i tam se dá pěkně jako přistoupit. Takže si myslím, že jsme tady připraveni pro děti na vozíčku. Den otevřených dveří na základní škole Čejkovická přilákal stovky návštěvníků. Z Vinohrad pro TV Bosma Lenka Mrhačová. TV Bosma.